Tady počkej. Jako já mám? A jede to? Ano, piček. Je tam. Hledej. Ale já nevím. Zkouší bednu a tam nic není. Dobrá, až to poznala. Lopatu. Další kopáč a jeden, tady je sruda. A jeden, odkopáváme. Jeden. Ten blok tam celý, hodně celý, ten blok. Tak. Ona zůstala díra, bohužel, ale to nevadí. Jeden, počínám to.